Hokejbalisté v Dobřanech sbírají jeden mistrovský titul za druhým. Na svém kontě mají tituly mistrů republiky v kategoriích starších hráčů, ale i dorostu, staršího i mladšího. Jako dárek teď dostanou od města z Brusu novou halu, která nemá v republice prakticky obdoby. Její dokončení už je na dohled. Co se týče sportovních výsledků, tak hokejbalisté v mládežnických i dospělých kategoriích patří k celorepublikové špičce. Dobřany jsou příkladem, že každé město má sport, který tam dominuje. Podle toho se mnohdy i řídí investice. Dobřany už opravili fotbalový stánek a teď je na řadě atletický areál, včetně haly pro hokejbal. Rekonstruujeme tady celý areál, to znamená atletickou plochu. Její termín dokončení je tak směrovaný k začátku příštího školního roku, takže 15. srpna by měla být odevzdaná hotová. Co se týče samotné haly, tak tam máme termín 30. dubna na dokončení. Pracujeme na tom, aby se tam některé zápasy daly odehrát v rámci předčasného užívání. Takhle jednáme se zhotovitelem, takže doufáme, že to klapne, že možná už v nejbližší době tady první zápas bude. Firma se zavázala, že v rámci toho, aby mohla fungovat hokejbalová sezóna, tak tu stavbu předají dřív. Co se týká nové haly, jsou tady náklady zhruba 30 milionů korun, včetně daně. Město požádalo o dotaci, ale jsou tady komplikace. Měli jsme požádáno na ministerstvu školství o dotaci, neobdrželi jsme ji vlastně i už kvůli těm problémům, které na ministerstvu školství byly, ale doufáme, že budou ty žádosti znova přehodnocovat a že dotaci ve výši 20 milionů bychom na tu halu měli získat. I když hala začne sloužit už na jaře, ještě nebude hotová, protože se jedná o otevřený objekt, vystala tady otázka hluku. Na hale zbývá dodělat ještě poměrně hodně věcí, dodatečně budeme dodělávat ještě protihluková opatření, protože jsme zjistili, že sice jsme stále v normě, ale chceme, aby ten hokejbal lidé v Dobřanech měli rádi, tak jako mají dosud, takže chceme, aby nerušil nikoho a neobtěžoval. Z Dobřan Miroslav Sedláček, Plzeň TV.